Stanley of Chumia, japonský skoro porno. Tady řeší papoušky. No. V pořádku, to nic, pánové. Já mám papoušky o potkalek. Tak, tady většina lidí je skoro i vzhůru. Tady je za sedmero horami, za sedmero lesy. No, ještě nebo šklivej. A to jsme ještě neviděli, jak vypadá šklivý večer. Tady se furt dílej mají lidi, tady. Ježiš, rád koukám, že něco o domácích pracích. Já ti vyskážu ten článek. To jsem čet, to je pěkná kravina. Co? Ty se snaží být první. To není potřeba. Proč piráti, piráti? Ale rád bych podotknul, že teda Technet a potažmo iDnes má neskutečně debilní formátování stránek, jo. Když se to podíváš, tak monitor jako kráva, to má tady takovou linku. Myslím, že to musí být na reklamy, že jo? No, když teda... Pozval to podle nás reklamou, ne? No, ale mohli by to trochu zmáknout líp. No, pozor, tady už se X-copy party. A ono si popisuju vlastní DVDčka, protože jsem neměl popisovat. Pochodem mám tady... No tak jako já, no, mě to netrápí. Autorský povolení si zaplatil, takže to je fuk. Jo, kompletní vojtě. Pozdě, už mám doma. Fuka mám. Jo, já ho mám česky domovaný. Jo. Jo, všech 7 sérií, jo. Čajíček, mít rumíček. Harry Kim. No to hezky řekni. Tuc. A papoušek nestíhá.